Takže čaute lidi, to je ne, vítám vás další videa. Z dnešního videa se podíváme na minihru v Robloxe Dragon Rage. Nevím, jak si našel. Jo, Dragon Rage. Loading, teď zase budeme čekat 3 hodiny. Juchu. Tutoriál ne. OK, takže je tutoriál. Ty vole, co mám tady dělat? Help me now, bitch. OK. Takže zemřu 3 minuty, skončí to a prostě vyhrajeme se vážně. Bonus, double jump, OK, obě upgrades, token, táček. Charakter edit, OK. Tak jo, enjoy the game. Cože? Ty jsou moji kámoši, já to ani nevím. Lavička. Face. OK, finish. Budu zvaný. Počkej, já tam něco napíšu. Čus. Cuc. Ulice a planetka. I'm going down. Že se na tebe sulí. Něco to je za blbost. Nějaká zrozkothaná loď. Už si je udělal s mixem, takhle. Smiking. Tam je Kuba. Ne. Počkej, já jsem tady sám. Tak ne, nejsem. Já se nemohu najít. Počkej, nahoře je to vždycky nejlepší pro mě. Já jsem že ani nikdy nehrál, takže ani nevím, jako, co se tady bude. Jsem. What the fuck? Oh my gosh. Ne! Nás odpojil. Ne, no, God, please. No. Co mi dám Ečko, co se stane? OK. Ne. Strom. Ne, to není strom. Hej, kámo. Jo. Na palmě, tohle je palma. Dáreček, tam já chci. Dárek. Uklad the gift. To už až teď. Ne. Pojď dělej, ne? Já už vidím své životy. Ne! Jo. On je tady? Cože? Tak už není tady, no. Dead. You are dead. What you say? Že tady všichni žužoví, anebo takovýhle. Já jsem zahlánej. Tady charakter edit. Game Pass. Můžu jít ven? Já půjdu ven. Tak prej, že nemůžu jít ven. A já se dostanu. Víte? Aha, tak to nebyly dveře. Kaž to znamená tato bíra. To je. Wow. To je hustý. Kde zelená tady? No. To je hustý. Obliče! Open shop. Za 15 tokenů. To nechci. Open shop. Nope. Twin Islands. Jdu nahoru. Mapsa. Aha, tak tady je to. Jsem to tak trošinku hledal, no. Wow. Jo, budu hrát takhle. To bude prdel. To bude to pravdí.
Budu na mostě, tady budu kempit. Dráček tady, levitation error. Čau Kubo. Čau Kubo, to jsem já. Kámo. Jak se tam dostal? No, to kašlu, půjdu sem. Budu tady budu kempit. Tady, na ty mosty, sice je to nebezpečný a mě to jedno. Je uhni, ne? Kámo. Cože? Ne. Nope. Dráčku, na mě nepůjdeš. Jo, půjdu sem takhle, ty si mě nevšimne. Sem? Wow. Jo, budu tady. Ním dráčka. Docela nebezpečně blízko mě. Pojď se ke mně přiřídit. Takovou bouričky. Žužovej drácek. Cože? Počkat, co já nic. Já jsem byl hodnej. Tohle nic. Co dělám tohle? I'm going down. Je to tady ten Kuba. Jo, pojď, tráš. Pojď. Yes. Ještě minuta, to dáš, Kubo. Já se tak jmenuju, za mé jméno. Korník. No. No, God, please, no. Tak pojď. Tady oranžový a zelený. Třeba to. CZ má rád to. Tady oranžovou. Já mám rád zelenou. Čekaj, já půjdu nahoru, já tam pak skočím. I'm going down. Asi neví, co je to za mapu, že ne? Wow, tohle je jako hustá minihra, ale fakt skvělá. OK. And most. Most je dobrý. Please, most. Top 10. Please. Yay, most. Gate bridge. Aha, už se hačnout, jo. Hačnout si budu tady sedět. Čekaj. Hej, what? Mě to neportlo. Cože, mě to neportlo? Mě to neportlo. Dáš si ze mě No nic. Kolik je hodin? Asi mám to prvé. Jo. Tak nic, no. Málo je tady těch hráčů. A vlastně já si to asi tady ještě projdu. Protože můžu se dostat to na střechu, to bylo dobrý. Říkám to tam. Ještě, jo, to už je vánoční téma, aha. Co by to jednoho bylo? Jo, jsem tady. A nemusím se rovnitř. Like a boss. Pomoc! Já tady umrznu! Tak nevím. Ještě tady, jestli by tady nebylo něco zajímavého. Ukaž. Aha. Ukaž, že tady něco zajímavého. Asi ne, no. Tak jsem si obešel budovu, nezájem. Když tak, kde vám řeknu, kdy vyjde ty Fortress. To asi bude, to možná vyjde i dneska. Ale možná. Za 20, kolik já mám. Jo, chci si koupit ksicht. No. Ale jaký?
Tenhle bych jsem chtěl... Ne, tohle, 45. Na zase budu šetřit. Ale to už skončilo nějaký rychlý. Tady jsou sami ty... že nejsou zaregistrovaný. OK, musím tady počkat. By mě to porto, nesmím si sedat hlavně. Tak mně se asi líbilo tady tohle. Farma. Ne. To vyhraje. Je to 1-1. Ne! A jo, ta loď to vyhrála. Ach jo. Já si těm farmu. No, loading. Oh, ne. I'm going down. Ne. Čus. Wow. Čus. Aha, čekat. Tak nejdu. Já půjdu tam na ten ostrov. Já vím, že jsem chtěl jít si toho draka zastřelem. Jo, vlastně já můžu jít sem. Aby jsem chtěl. Ale jak se tam dostali všichni? Já tam chci taky. Jo, už jsem nahoře. Jej! Všichni nahoře. Všem. Čujte, co nemáte doma. Tak jo, teď musíme dávat pozor na draky. Už je tady černý. Jsem rasista. A bílej. Já se budu hlavně koukat na to bílo, protože ten byl jako tady první, takže já si dám takhle bílej. A on je i tady modrý. No už je i červený. Čau kámo. To je z Minecraftu, ne ten drak? Jo, to je z Minecraftu. Žužovej, bude se koukat na žužovýho. Kamarádi. Vylez, ne? To stám. Hej, ale já se nemohu prostě vylíst. Viděli jste to? Já prostě nemohu vylíst. Počkej, můžu. Game over. Aha. Na 60. Musíme najít GS 5269. Jungle. OK. Tak si začnu. Začni si. Čatí. I'm going down. No. Ten most, ta jsem dřív nebyl, mě to neporto. Ne, most. Most. Dělej. Yes. Jej. Já jsem dřív nebyl, takže musím chodit. Ohoho. Teď se uvidí. Planetka. Já jsem mohl spadnout do vody, já mám štěstí. Počkat, to je tady ten most? Jo, to je tady ten most. I'm going down. Čau, Kubo. Ten gazna prostě uprostřed toho mostu, jakoby silnice gazna hned. Juchu. Dráček plouvý, žužovej. Takhle je to hustý. Polož se. Cože? On byl pode mnou a nic se nestalo. On se poprolí takhle. To bylo, to mi gazna.
projít jenom vodou, nic se nestalo. Váče se. Několik hodin. Jsem 5. I'm going down. Jestli byste viděli to mé video včera, jak jsem teprve vydal večer, jako v noci, večer tak nějak, tak víte co? Já jsem už se jít do školy a mě to nechtělo nahrát, tak jsem to musel vydat až večer. Hop, můj parkour skill. Pomoc, tam už se nikdo nedostane z hráčů. Hop. Like a boss. Nice business. Business. Trám. Tak na tým Mindplexu, nebo jak se to... Dobrý, já jsem kokos. No nic. To byl poslední. Jichu. Nebudu vybírat mapu, prostě já chci ten obličej. Počkat. Takhle, teď. Kámo. What? Se dá ten obličej. Si tam obličej. Dobrý. Mečka, nic se neděje. Já jsem potřebuji editnout, tak proto mi to nešlo, já jsem kokos. Obličej, tohle chci. Ty bláho. Tak napětí. What the fuck? Oh my god. Co se to zaskoupil? Ne. Zase mi to neportlo. Guest. Jo, zase stejná mapa. Pane bože, já se teď zblázním. To je hustý ksicht. Co to je? Co to je gameplay? Můžu jít dovnitř? Wow. Jackpack. Takže jo. První je Cure a pak poslední je Buď Detail Night You. 20:11 hodin. Ty už je něco jiného. Jo, vlastně tam jsem já 2. Applejack to bylo. Už to změnilo. Výhry 0. Tolik výher, to by jsem nedal. Changilo, co to je teda? To nějak pomačkat? To bylo dobrý, když jsem to mohl pomačkat. Happy Holidays. Tak si začnu. I'm going down. Nope. Tady má někdo rád zelenou. Šmejt. I'm going down. Čím na můj ksicht? Čím na to? Co odpojil? Je tady sami tady ty. No, já jsem tady jediný ten. Že mají tady červenou. Oh jo. Jej, Secret Goodman. Goodmanu, jak se mi říká, nebo...
ain't going around, wow. Dobr. Co spojil? Kamarádi. Je, to je s tím mostem, tak to jo. Teď co? Víte, co já udělám? Takže to by bylo asi konec videa, doufám, že se vám video líbilo. Dejte like, odběr, komentář a čau.